Ahoj. Dobrý večer, já vás vítám na mikulášské diskotéce pro děti ze školy, ale nejenom ze školy, pro ty maličké. Mikulášskou diskotéku pořádá každoročně sdružení rodičů při základní škole v Bohuslavicích. A jak sám název napovídá, pro děti je kromě diskotéky připravena i mikulášská nadílka. Svým vystoupením zpestřili celé mikulášské odpoledne i místní mažoretky. Poté, co byly děti odměněny, začala ta pravá taneční zábava. I přes studené zimní počasí, které panovalo za okny sálu kulturního domu v Bohuslavicích, se přišlo pobavit mnoho místních dětí. A to od těch nejmenších až po ty, které letos opustí místní základní školu. Jejich úsměvy pak byly tou nejlepší odměnou pro všechny pořadatele.